Tak Bollard to bylo, Viktor. Anthony Bollard a Andrew Paulson zvládli svůj zápas nad Dominikem Nazarukem a Janem Wojcikem v poměru 6-1 a 6-3, tak jak byste to zhodnotili? Já myslím, že dneska od nás bezchybný zápas. Proti včerejšku jsme to pohlídali, dobře jsme servírovali a vlastně jsme párkrát brinkli a dotáhli jsme to. Co ten zápas podle vás rozhodl? Tak určitě klíčový byl první game na mou servisu. My jsme měli 30-40, odvraceli jsme to a brinkli. My tam Tonda nějak vyšermoval něco na síti, já jsem to servíroval. A pak jsme brinkli a drželi jsme se servis, pak jsme trošku jakoby měli převahu nad ním a mačkali jsme je a to jsme si udrželi po celý zápas a myslím, že to bylo klíčový. V čem jste byli lepší a v čem horší než soupeři? Určitě jsme asi líp servírovali, vlastně měli jenom ty dva breakbuly první den, pak už podle mě neměli vůbec. A dneska jsme zvládli returny jako levácký servisy, takže to bylo důležité a v tom jsem asi byl lepší. Tak díky, ať se daří. Díky.